Tak teď, když jsem tu, tak se mi vybaví prostě obrovská euforie na tribunách, podpora pro nás hráče a můžu říct už teď, že prostě pro mě to znamená strašně moc. Jsem strašně rád, že tady to všechno zažívám tady. Je to prostě pro mě pořád nepopsatelný před tolika lidma tady hrávat a myslím si, že to je největší pojem. Tak někde jsem to i četl, že někdo napsal, že Baník mám v srdci. Asi to tak je, protože já jsem začínal na Baníku Souš, pak jsem šel do Baníku Most, hostoval jsem v Baníku Sokolov a teď jsem v Baníku Ostrava, takže asi to bude mít nějakou tu spojitost. A ani bych se nezlobil, kdybych to jednou v Baníku ukončil a Baník Most, jestli si dobře pamatuju, tak ten zanikl, takže tam vypadává z toho. A teď už můžu říct, že Baník Sokolov to taky nebude, takže jsou jenom dvě možnosti, kde ukončit úplně svoji fotbalovou kariéru a buď je to Baník Ostrava, anebo Baník Souš, kde bych skončil asi úplně se svým pohybovým. Prostě úplně s fotbalem bych tam skončil a kdybych skončil ligu v Baníku Ostrava, tak by mi to vůbec nevadilo. Tak to mě asi nenapadlo, protože já jsem byl fakt jenom v tom Mostě, tam jsem byl fakt hodně dlouho a já jsem ani nevěřil tomu, že bych si někdy tu první ligu zahrál. Já jsem se nepovažoval za nějakého extra fotbalistu, ani se nepovažuju. Sehrál tam i známost, tam se hrála roli, že jsem se vůbec dostal do Liberce, ale dostal jsem se tam, šel jsem tam na přípravu, uspěl jsem a můžu říct, že asi to moje 6leté působení v Liberci ukázalo, že prostě, když člověk chce, takže prostě všechno jde. Je to jenom o nějaký tvrdý práci a já si myslím, že každý, když tomu fotbalu něco dá, tak ten fotbal mu to časem vrátí. Já bych řekl, že jo, mě prostě nějaká dřina nevadí, já to mám rád, uvědomuji si, že to prostě k tomu všemu patří, takže já to prostě beru tak, že když člověk bude dřít a kor teď, když jsem starší, tak si myslím, že se musí dřít dvojnásob, protože to tělo pak, jak z toho vypadne, tak už těžko, horko těžko se do toho dostává znova. Takže já musím pracovat pořád a když člověk kouká v televizi na ty top mančafty, jak oni pracují, jak oni trénují, tak si z toho musí vzít něco a snažit se to přenést i do toho svého tréninkového režimu. Takže dalo by se říct, že jsem takový pracovitý a doufám, že ještě pár let budu hrát tu nejvyšší soutěž. Tak já bych asi řekl, že mě práce vůbec nějak nevadí, jakoby celkově, co se týče, když přijedu domů, tak nějakých domácích prací a takový. Nevadí mi takovéhle věci, když můžu, tak rád pomůžu i kamarádům, takže myslím si, že ta pracovitost k mému životu patří. Tak já bych asi neřekl na ukončení kariéry, protože já se pořád cítím velmi dobře. Díky bohu se mi vyhýbaly zranění, takže já všude, kde jsem byl, tak jsem hrával a jsem rád, že to tak je i tady.
ale určitě jsem to nebral tak, že sem půjdu prostě jenom to nějak ukončit a takový. Já jsem Baník prostě bral jako další novou výzvu. Věděl jsem, že tady prostě je nový majitel, jsou tady dobrý hráči a že prostě mi nebude čekat nic jednoduchého. A nešel jsem si sem sednout na lavičku, já jsem se sem přišel poprat prostě o to, abych hrál, což se mi doteďka povedlo, ale určitě ten Baník, věděl jsem, že má velký jméno tady ve Slezsku a věděl jsem, že prostě to tady bude náročný. Já jsem, ještě když jsem končil v Boleslavi, tak jsem si volal s Milanem Barošem, se kterým jsem právě v Boleslavi byl, takže jsme to spolu probírali a on mi to jenom doporučil, samozřejmě mě připravoval na to, že tady bude chodit na každý zápas plný stadion a že ty diváci jsou tady v uvozovkách nároční na ten fotbal, že prostě tady se musí prostě jezdit, makat a že když se tady prostě pracuje na 100%, takže ty úspěchy tady budou. A vlastně se nám ta liga tady povedla zachránit a myslím si, že teďka si to všechno sedlo a doufejme, že budeme pokračovat tak, jak pokračujeme a udržíme se v té horní polovině tabulky. Nejlépe, kdyby jsme byli v té šestce, aby jsme mohli bojovat o ty nejvyšší příčky. Tak, abych pravdu řekl, tak to cítím, že prostě stojí za mnou. Je pravda, že ty zápasy, co jsem tu odehrál, tak od spousty lidí, který potkávám ve městě, tak někteří lidi mi prostě říkají, že zatím je to všechno super a o to víc se prostě snažím na tom všem pracovat, abych prostě ty lidi nesklamal, protože vím, že ta kariéra prostě není tak dlouhá, já prostě ještě chci hrát hodně dlouho a tady to všechno mi k tomu může pomoct. A myslím si, že tady cítím jakoby důvěru, že počínaje majitelem přes realizační tým a i přes ty diváky, že prostě mi věří a já se jim to snažím aspoň na tom hřišti nějak splatit. Je to prostě něco fantastického, když člověk jde po městě a ty lidi ho poznávají, chtějí se s ním vyfotit a slyším i tu chválu, ale zas na druhou stranu někdy slyším i nějakou kritiku, když se prostě všechno se prostě nepovede, ale to k tomu patří a myslím si, že zatím mě tady mají rádi a já doufám, že to taky zůstane. Tak tam jsem to asi pocítil nejvíc, protože vlastně i mi chodily zprávy od fanoušků, abych si z toho nic nedělal, prostě, že se jede dál, že penáltu nedali větší hráči, což je pravda. Obrovskou podporu jsem měl od nich, já si toho strašně moc vážím. Myslím si, že některý fanoušci mi psali i teďka po tom nevydařeném derby tady, které jsme absolutně nezvládli. Oni nás přijeli podpořit. Myslím si, že ten zápas nám celkově nevyšel prostě a podporovali nás. Stojí za náma, jde to prostě cítit a myslím si, že když se vrátíme k té práci, co jsme předváděli předtím, když jsme i vyhrávali, takže to tady bude úplně fantastický a když bychom se dostali i klidně do poháru, tak si myslím, že velkou zásluhu na tom budou mít i ty fanoušci, protože pro nás to je takový ten 12. hráč. A ten čas, kdy se láme chleba od té 70. do 90. minuty, když už ty síly docházejí, tak ty fanoušci prostě nás povzbudí a člověk v sobě ještě najde zbytek sil a prostě ten zápas odmaká, nebo aspoň já to tak mám, že na sobě cítím, že už prostě nemůžu trochu, ale když se něco povede, ty fanoušci začnou prostě bláznit na té tribuně a člověk si v duchu řekne, že prostě ještě to musí dohrát a
Prostě patří jim velký dík za to, co předvádějí tady zatím, a já jsem rád, že jsem součástí toho všeho tady. Tak já bych asi neřekl ani nějak často nebo dlouho. Já na té hlavě ani nemám co upravovat, stačí jenom hodit na stranu a je to. Ale je pravda, že nějak upravený bych asi nevyšel, prostě to k tomu patří. Tak nevím, jestli mi to zabere všechno 15 minut, co se týče nějakého upravování a takový, ale určitě to není nic přehnaného. Tak to asi nevím, já se teda za nějakého tvrďáka nepovažuji. Já prostě tetování se mi líbí a první jsem si dal snad v 15 letech. Pak jsem pokračoval, nakonec už mám teda toho dost potetovaného, ale asi ještě nějaký přibydej, i když manželka už mi říká, že by to mohlo stačit, ale mně se to líbí, ještě nějaký si určitě přidám, ale myslím si, že ten, kdo má tetování, tak nemusí působit jako nějaký tvrdák, mně to ani nepřijde, nepovažuji se za žádného tvrdáka, ale je pravda, že jakmile si oblíknu dres, tak prostě uměre všechno stranou a chci udělat maximum pro to, aby můj klub prostě zvítězil, a i kdyby mě to mělo stát prostě nějakou modřiny, bouly, šití, tak já prostě do toho všeho chci jít po hlavě a za každou cenu chci vítězit, tak možná díky tomu někomu přijde, že působím jako tvrdák, ale já si tak nepřipadám. Samozřejmě, že si na to vzpomenu a kolikrát přemýšlím nad tím, proč tomu tak bylo, protože si dobře pamatuju, tak běžela asi 92. minuta. Ale bohužel stalo se, dostal jsem, myslím, že od něj loktem. A vlastně jeden zub mi zlomil úplně a druhý mi zůstal nějak v dásni. Asi nejhorší na tom bylo, že když mi to doktor zaživa narovnával v tu zlomeninu, to bylo pro mě asi nejhorší, a pak asi 6-týdenní nošení těch rovnátek, aby to drželo pohromadě, ale patří to k tomu, bral jsem to jako běžné zranění a doktoři mi říkali, že 5-6 týdnů vynechám, a já jsem prostě za týden nastoupil, nebo týden jsem vynechal a za 14 dní jsem nastoupil do utkání, protože to byla sezóna, kdy jsme s Libercem bojovali o titul a já jsem prostě u toho chtěl být a tady to mě prostě nemohlo z toho boje dostat a díky bohu jsem se dal dokupy a s Libercem jsme ten titul získali tehda. Nejsem, ale chtěl jsem být u toho, když vyhrajeme ten titul, a chtěl jsem být na hřišti, ne na tribuně.